Krásný den dovytvoř svůj život s minutovým zpožděním, protože tady se mohutně luxuje okolo, ale tak snad nás to nebude v ničem rušit. A dnešní vstup je, jednak bych chtěla oznámit, kdo a moc poděkovat a samozřejmě všem, kdo jste přidávali nové členy do téhle skupiny v uplynulém asi zhruba měsíci a něco. A chtěla bych vyhlásit, komu se podařilo přidat nových členů nejvíc. Chtěla bych přivítat všechny, kdo jste tady noví, pozdravit všechny, kdo už tady třeba i 5 let někteří jste v téhle skupině. Když začnu úplně od začátku, tak tahle skupina, tu jsem založila v roce 2018, v momentě, kdy jsem vlastně začala facilitovat access tréninky, živé access tréninky v Česku, protože online tréninky v češtině jsem začala facilitovat koncem roku 2017, takže spousta z těch, kdo se potom účastnili těch prvních živých kurzů, už mě z online záležitosti dobře znala. Já jsem teda neznala nikoho, protože nikdo nebyl natolik odvážný, aby se pustil kameru, takže jsem o prvních asi 4 měsíce mluvila s černou obrazovkou, pak jsem se vypravila do Česka a to, co se děje v Česku ve světě accessovém teď. Spousta z vás už ví a spousta z vás vůbec netuší, co to vlastně vůbec je. Access consciousness. Access consciousness je modalita, která nám ukazuje, jak žít náš život daleko jednodušším a radostnějším způsobem díky tomu, že jsme schopní aktivovat více vědomí, kterým každý z nás jsme. A oblasti našeho života, které pro nás nefungují, jsou oblasti, kde my používáme nevědomí, kde děláme nevědomé volby, kde bychom si mohli vybrat něco, co pro nás funguje, ale pod vlivem toho, co jsme se naučili, toho, co jsme odkoukali doma nebo od těch kolem nás, nebo od společnosti, si vybíráme něco, co prostě není pro nás přínosné. A Access Consciousness otevírá naše vědomí toho, co by pro nás přínosné bylo, tím, že nám představuje velice jednoduché prostředky pro to, jak si zvědomit ty záležitosti a situace, ve kterých jdeme do stažení, do kontrakce a ve kterých vytváříme méně, než bychom mohli. A tuhle skupinu jsem založila proto, že máme samozřejmě spoustu jiných a třeba i oficiálních skupin pro Access, ale v téhle se zřídka, kdy objevuje reklama, a objevuje se tady každodenní inspirace, motivace, což ve spoustě jiných skupin nenajdete. A o to mi právě šlo. Ukázat to, o co je vlastně Access Consciousness, ukázat všechny ty možnosti, které s Accessem máme a za tu spoustu let, za těch 5 let vlastně, kdy ta skupina existuje, jsem tady sdílela každý den příspěvky. Ne po každé je ta série příspěvku, kterou zrovna sdílím, a nová, ale po každé, jak jste si všimli aktuálně někdy, a pokud už jste tady léta, vidíte věci, které už jste třeba viděli 2 roky zpátky a dojdou vám zase z úplně jiné nové perspektivy. Takže to jsou vhledy do jiných možností, které máme pro to fungovat a které můžeme používat, pokud si to vybereme. Volba je v Access Consciousness po každé na nás. A Access se na nás dívá, což já osobně mám ráda jako na nekonečnou bytost, kterou skutečně jsme, která si vybrala zkušenost v těle. A krom toho, že co by nekonečná bytost, získáváme obrovské množství prostředků pro to, jak si vybírat více a radostněji, tak sebou bereme i to naše tělo a začínáme se o něj starat, pečovat o něj, úplně jiným způsobem a bereme ho do těch rozhodnutí a do těch voleb, které každodenně děláme, což pro mě osobně změnilo můj život naprosto. Já jsem vždycky byla úžasná v tom pomáhat ostatním a starat se o ostatní a o jejich těla, ale vlastně jsem vůbec nebyla naučená vnímat svoje vlastní potřeby, své vlastní touhy a to, co by bylo přínosné pro mě, a ne tak ještě pro moje tělo, přestože jsem se zabývala výživou, ale to bylo všechno z hlavy. Takže pro mě osobně Access Consciousness změnil můj život nepředstavitelným způsobem.
Je to pro mě víc než 11 let zpátky, kdy jsem zjistila, že existuje něco jako Access Bars, že existuje něco jako Access. Pro ty z vás, kdo jste tady nově, já už se blížím ke konci tady toho úvodního představování Access Consciousness. Pro ty z vás, kdo jste tady nový, tak moc vás vítám. Nepoužívejte nic, co vám nepřijde přínosné. Vybírejte si to, co a o čem máte pocit, že by to pro vás mohlo fungovat. Já sama jsem byla některými prostředky Accessu velice příjemně překvapená a nadšená už ze startu a o některých jsem si myslela, že se někdo asi zbláznil a musela jsem si je opravdu vyzkoušet a začít je používat, než mi třeba došlo, že pro mě fungují a některé používám mnohem častěji, jak některým se uchyluju zřídka kdy a záleží to na tom, co facilituju, záleží to na tom, a co to znamená facilitovat? Facilitovat znamená usnadnit nějakou situaci. Záleží to i na tom, třeba kdo přijde na sezení nebo kdo přijde na kurz, který prostředek zrovna vyplave a který je zrovna přínosný. A to jsem chtěla říct, že nahoře v téhle skupině je přišpendleno video, kde mluvím o dvou zásadních Access Consciousness záležitostech. Jedno z nich je Access čistící prohlášení. Je tam přišpendlené video a u toho videa v popisu najdete odkaz na čistící prohlášení Access Consciousness. Zkuste tomu dát šanci, rozhodně nevěřte tomu, že to funguje, ale vždycky u všeho vyzkoušejte, jestli to funguje pro vás. Access není o tom něčemu slepě důvěřovat, anebo o tom, že bychom tomu museli věřit. Access je zásadně pragmatická záležitost, to znamená přesvědčte se o tom, jestli to funguje a pokud to funguje, tak to používejte a pokud to nefunguje, proč bychom se tím zabývali. A další záležitost, kterou tam v tom příspěvku úvodním představuju, je Access Bar, což je dotyková metoda a je tam odkaz na více informací. Dotyková metoda bodů na hlavě, kterých když jste jich 32 bodů, když se jich lehce dotýkáme, jemně dotýkáme, tak to mění zásadně naše možnosti. Já teď nebudu zacházet do podrobností, protože nejrůznějších videí, kde mluvím o Access Bars a kde to probíráme do posledního detailu, je spousta i v téhle skupině, i na našem YouTube kanále. Takže teď mě zajímá, kdo mi píšete, protože už vidím, že už je těch vašich komentářů spousta. Takže si to najdu. Mě tady tenhle program StreamYard mi ukazuje jenom, že reagujete, ale neukazuje mi, kdo reagujete. Takže krásný den Mišo a Renčo a Lubomíra, nádherný den. Helena píše, někdo se zbláznil a opravdu, jak když jsem na prvním tréninku slyšela o čistícím prohlášení, tak já jsem stavební inženýrka. Když to vezmu hodně pospátku, tak mi přišlo, že ten pán asi co se stalo. Přitom za posledních 11 let samozřejmě čistící prohlášení používám dnes a denně, ale musela jsem sama přijít na to, že funguje někde v této skupině a nebo na našich webových stránkách je blog, kdy mi to konečně došlo, kdy se občas stanou opravdové zázraky a vám dojde, že nemusíte vědět, jak něco funguje. Stačí vědět, že to funguje. Ahoj Evi, krásný den Helenko. Míša píše, že mi ta modrá moc sluší. Já se v ní cítím moc dobře. Děkuju. A zjistila jsem, že to nemusí být tmavomodrá, že to může být i světle modrá, což mám na léto radost. Některé věci objevujeme postupně. Dojde nám to, až nám to dojde. A ještě jedna Helena, krásný den. Takže díky všem, kdo sledujete. Přejdu k tomu, co jsme tady měli za akci. Já jsem trošku taky blázen na čísla. Mě nebaví oslavovat takové ty kulatiny různé, ale dala jsem si jako takový cíl nebo mezník nebo spíš zábavný bod, bych řekla. Číslo 4777 členů v téhle skupině k tomu mezníku. nechci to dělat ničím významné. Jsem vyhlásila, že bych ráda facilitovala v téhle skupině 3 sezení SOP. Co to je SOP? Za chvilku vysvětlím.
A poprosila jsem ty, kdo v téhle skupině jste, ti, kdo jste v ní byli, a jestli byste se nezapojili a nepomohli přidat a své známé, které může zajímat access někoho, komu to může přispět. A vím, že společnými silami jsme přidali obrovské množství účastníků, co se děje na Facebooku, ve facebookových skupinách je, že musíte přidat 300 nováčků, aby v té skupině třeba 80 zůstalo. Takže já ani netuším, kolik celkem bylo těch členů pozváno. Teď, když do té skupiny kliknu, tak vidím, že ještě pozváno dalších přes 80 členů, kteří si to zatím nevybrali a možná nikdy nevyberou a možná někteří z nich ještě vyberou. Takže já jsem se dívala na ty, kdo skutečně byli pozváni někým z vás a přidali se. A celkem to bylo 66, celkem to bylo 66 nových účastníků v téhle skupině, což je nádherné. A někteří se přidávají organicky tím, že vidí odkazy na tuhle skupinu na nejrůznějších jiných místech. Nicméně s touhle akcí, s touhle výzvou se nám podařilo přidat 66 nováčků nebo nových účastníků téhle skupiny. A celá šestina se podařila přidat někomu, koho já zatím neznám a na koho se moc těším, protože se brzy poznáme a uvidíme. Mě tady tahle zoomová kamera, tady tahle kamera toho StreamYardu úplně šíleně mate, protože vždycky vidím, že mám spadnuté jedno ramínko a když se začnu rovnat, tak to je samozřejmě to, které mám správně, protože tahle kamera obrací obraz a jak jsem zvyklá na Zoom, když vysílám, tak tam to ta kamera nedělá, takže a stream já zase nejsem úplně tak často na Facebooku, tak mě to úplně totálně mě to mate, tak asi budu muset si ty ramínka držet. Vendula Martinková je ta, komu se podařilo přidat nejvíce nováčku do toho skupiny. Takže jednak moc děkuju, jednak moc gratuluju, co s tímhle Vendula vyhrává, je čistící sezení, soukromé čistící sezení se mnou. Tuším, že 20-minutové, sama se musím podívat do pravidel. A to může být buď naživo, protože se uvidíme na Vysočině, tak to může být buď tam, a nebo to může být kdykoliv do konce letošního roku online, takže i kdykoliv později, když vyplave nějaká záležitost, kterou je dobré řešit, tak se můžeme spojit a podívat se na to. A ta možnost samozřejmě je kdykoliv pro kohokoliv z vás podívat se společně na něco online. A tomu se říká čistící sezení. Pokud máte nějakou záležitost, se kterou si nevíte rady a kterou chcete během půl hodiny naklepnou, otevřít a změnit, tak ta možnost je vždycky a jsou to online sezení a informace o nich, konzultace, informace o nich jsou zase na mých webových stránkách. Facilituji velice pravidelně v češtině a i na Slovensko. A teď bych se podívala na to, co to vlastně teda je energie SOP, protože jsem slíbila zítra, pozítří a popozítří tři skupinové ochutnávky v této skupině. Energie SOP je něco, možná bude dobré, když nasdělím pod tímhle videem odkaz na moje webové stránky, kde facilituju takové sezení naživo a jeden na jednoho. A stejnou energii používáme, pokud facilitujeme skupiny. A symfonie možností znamená to, že otevřeme nové možnosti v energetickém systému někoho jiného. Jak to děláme, není úplně možné vysvětlit kognitivně. Co je možné říci je, že každý z nás je energií, prostorem a vědomím, který jsme si do té doby vybrali. A pokud jsme ochotní být s někým přítomní a nemít na ně úhel pohledu, a pokud jsme ochotní představit možnosti, které jsme my sami otevřeli a máme v našem systému a které existují ve vesmíru, aniž bychom měli úhel pohledu na to, jestli si to ti, kdo přijímají tuhle energii, vyberou nebo ne, tak se mohou otevřít tyhle možnosti v jejich systému.
A ta záležitost je naprosto nekognitivní, naprosto obchází naši logickou mysl. A když se díváte na molekulu, což je něco, co je vědecky dokázáno, když pozorujete molekulu, tak ta molekula se bude měnit. Bude se měnit úhly pohledu, které na ní projektujete. A to je to, co my děláme v interakci s nejrůznějšími lidmi. Často nás ovlivňují, ať už negativně nebo pozitivně, ostatní tím, co si o nás myslí nebo co nám říkají. Což není nutné, my se tím nemusíme nechat ovlivňovat, ale ne každý je natolik silný, aby si dokázal vybírat z toho, co na něj projektují ostatní, to, co je pravda pro ně, a nenechal se ovlivňovat těmi úhly pohledu. Takže spoustu toho, čím jsme se nechali ovlivnit, máme naskládaného ve svém systému a tím je náš systém uspořádaný do určitých pevných definic, ze kterých se díváme na tenhle svět a často nemáme možnost věci změnit, právě protože jsme něco v našem systému vytvořili jako pevné, jako skutečné, jako definici. No ale tohle já neumím, takže se mi to nemůže podařit. Velice často bývá lež, ale pokud tomu věříme, tak je to přesně to, co budeme vytvářet. Energie SOP vezme tady tyhle pevné záležitosti, které jsme uspořádali, vytvoří v nich znova chaos, tak, aby bylo možno fungovat té dané záležitosti z nových možností. Takže zítra budeme mít první z těchto sezení o 10:30 na téma radost tvorby a někam jsem si sem otevřela další nadšení tvorby. Nadšení je ještě něco trošku jiného než radost. Takže zítra ve středu v 10:30 značení tvorby, ve čtvrtek ve stejný čas radost těl. Jaké by to bylo vzít naše tělo na tu úžasnou cestu, po které se tady pohybujeme. Jaké by to bylo žít společně s naším tělem a umožnit mu mít radost. Doktor Dane občas říká na svých trénincích, pokud máte radost, dejte to vědět své tváři. A jak často my zapomínáme na to projevovat radost, projevovat to, že se vlastně cítíme lehce, protože vidíme všechny kolem nás, jak jsou zamračené, jak zamračení, jak spěchají a jak jsou otrávení tím, co si vybírají dělat, protože si myslí, že to musí dělat namísto toho, že to chtějí dělat. Takže všechna ta tři témata přispívají určitým způsobem naší tvorbě a tvorbě nových možností. To poslední z nich je v pátek o 10:30 a jmenuje se Prostor relaxace. Co ne každý z nás ví, musím oběma rukama co ne každý z nás ví, je, že naše tvorba pofrčí daleko lépe, pokud se dokážeme uvolnit a pokud dokážeme z prostoru uvolnění dokážeme opravdu přijímat. Takže pátek prostor relaxace, řekla jsem. To je jak prostor relaxace. To je to, jak já něco přečtu. Okamžitě je to pryč. Takže to bude páteční sezení. Energie SOP je energie, kterou doufám, že jsem to zmínila hned ze začátku, když jsem o tom začala mluvit, kterou objevil a používá na svých trénincích a facilituje Dr. Dane Heer. A v současné době mu v tom asistuje velice a velice silně. A spolu vytváří tady tenhle proud možnosti s energií SOP. Dr. Anthony Mattis, oba dva tyhle muže obdivuju. Jsem nadšená z toho, že se mi podařilo v září pozvat doktora Anthonyho Mattise do Prahy, což už jsem ho měla v Praze s jiným tréninkem v roce 2019. Teď má Anthony nový kurz otevírání symfonie právě s touhle energií, kterou budeme zítra, pozítří a po pozítří ochutnávat. Takže to je v září. Pro ty z vás, kdo byste měli zájem o tenhle 2,5denní kurz, tak mi dávejte vědět, protože ten kurz má předpoklady, nemá jeden předpoklad, má jich spoustu. Je třeba absolvovat už nejrůznější pokročilé tréninky v rámci Access Consciousness. Takže zatím se to ještě v pohodě dá stihnout, všechny ty tréninky ještě budou do září, ale pokud už teď víte, že byste rádi Anthonyho poznali a že byste rádi začali pracovat s energií SOP, tak máte co dělat, ale je to samozřejmě vzrušující možnost a
časově zatím velice dostupná. Zítra budeme poprvé v téhle skupině s energií SOP v tomhle cyklu. Už jsem dříve v téhle skupině představila tuhle energii, už jsme ochutnávali, takže všechno, co byste rádi našli pospátku, můžete naťukat nahoru do té skupiny SOP a uvidíte, co vám vyplave. Můžete naťukat access bars a uvidíte, co všechno se objeví. Pokud chcete zjistit něco o dovolení, pokud chcete zjistit něco o přijímání, pokud chcete zjistit něco o bariérách, o jakýkoliv z těchto konceptů, které v Access Consciousness máme, známe, používáme, pokud si uvědomíte, že o tom chcete vědět víc, tak tahle skupina je plná informací, které jdou do hloubky. Takže může sloužit i jako zdroj poznání více záležitostí v rámci Access Consciousness. Zdravím Lubicu na Slovensko, zdravím Zuzku do Znojma, krásný den. Doufám, že jsem řekla všechno. Ještě jednou gratuluju Vendule Martinkové, pošlu i e-mail. A díky všem, kdo jste se zapojili do téhle akce. Samozřejmě to nekončí tím, že už je nás tady mimochodem ne 4777, ale když jsem se dívala ráno, tak 4788. Co dalšího ještě možné? Já jsem vděčná za každého, kdo se přidává. Access Consciousness pro mě osobně překopal můj život, změnil můj život od základu a otevřel naprosto nové možnosti s rodinou, s tvorbou, finančně, s mým tělem. Spousta z toho je zdokumentována tady v této skupině. Spousta z toho představuji ve třech mých knihách, které jsem od roku 2019 stihla publikovat. Jak se to ještě zlepší? Pro každého z nás můžou být tyhle nástroje přínosem, stačí se s nimi seznámit a začít je používat. Jsou jednoduché, to já na nich miluju. A nejsou kognitivní, nemusíte ničemu rozumět. Stačí, když používáte to, o čem víte, že to pro vás funguje. Nemusíte mít na to žádné školy, ale můžete začít navštěvovat Access tréninky a různé Access výměny a zjistit, že i váš život může být daleko naší a že tvořit s lehkostí, ať už pracovní záležitosti, anebo rodinné kontakty, a nebo kontakt s vlastním tělem, že to je nejenom možné, ale že to je i ve vašem dosahu. Díky všem, kdo už jste se dívali, a všem, kdo budete sledovat později. Moc zdravím do Česka, na Slovensko, nebo odkud mě sledujete, a zítra v 10.30 s prvním tématem s energií SOP nadšení tvorby. Nadšení je něco, co skutečně tvoří, ale ne každý z nás je nadšen pro to, co vytváří, takže na to se podíváme zítra během krátké ochutnávky, 7-minutové, 777, 7-minutové ochutnávky v 10.30, a ty nahrávky, ten záznam, pokud třeba pracujete a nebo vám to v ten moment nevychází, ten záznam najdete i kdykoliv později v téhle skupině a nebo na našem Telegramu. Krásný den, pa, pa.